Každopádně vy jste říkali, že jste viděli zápas Jirky Lehečky, nebo alespoň kousek, a Jirka o tom mluvil, že ta atmosféra byla naprosto fantastická, s ničím nesrovnatelná zatím s tím, co zažil. Jak jste to viděli i vy takhle na dálku? Ta atmosféra dýchla i na vás sem do České republiky. Tak myslím si, že ano. Samozřejmě Rafa vlastně na domácí půdě, tak kde už jinde by mu měli vytvořit tu nejpřátelštější atmosféru, a pro Jirku to musel být úžasný zážitek s ním tam na tom kurtě být a ještě vlastně mít to vítězství, když možná i pro něj je takový, jako porazit ho tam zrovna při téhle příležitosti, je takové trošku jiné. Ale má skvělou sezonu a je úžasně rozjetý, tak doufám, že i jemu se to zranění rychle spraví, aby byl 100% na French Open. Možná se ptám tebe, Tomáši, hrál skvěle Jirka, celý zápas výborně podával, asi jsem ho nikdy nevěděla tak dobře podávat jako v Madridu, zápas co zápas, ale skvěle bylo, jak to ustal tu po psychické stránce, když celý stadion, vlastně ta byla spíš hokejová atmosféra než tenisová, a celý stadion řve Rafa i mezi prvním druhým podáním, tak to je možná ještě to cennější, že to ustál v hlavě, než že hrál celou dobu dobře. Já si myslím, že určitě u těch sportovců, ať je to tenis nebo hokej, tak ta psychika je strašně důležitá, pokud je ten hráč mentálně silný, tak právě tady ty momenty ustojí a je vidět, že Jirka v tomhle tom je dobrý a že má prostě asi možnost tyhle zápasy vyhrávat. Lehečka porazil Nadala, poté zvládl set s Danilem Medvěděvem, který musel utkání po ztraceném prvním setu skrečovat. No ale skrečoval i Jirka, který za stavu 3-3 vzdal utkání semifinálové s Ožerem Aliasimem. Velká šance pro Lehečku zvládnout Madrid, tisícovka na Antuce, ta šance tady byla obrovská a velká smůla pro českou jedničku. To samozřejmě ano, protože takhle hezky rozjetý turnaj, je velká škoda, že to nevyužil, ale bohužel ty zranění po té cestě, ty zápasy jsou náročné, takže se to stane. Já myslím, že má skvěle rozjetou celou tu sezonu, takže určitě ho ještě uvidíme někde na tisícovce, kde to dotáhne do vítězného konce.